Už abych se dočkal té doby, až budou burziáni v Paříži zametat ulice a pracující je budou kopat do prdele. Jen si je prohlédněte, ty hnusné imperialismem nasáklé tváře. Fašistická bestie nespí. Zase strkají rypáky do naší kvetoucí zahrady. A když nemohou přímo zbraněmi, dělají diverzantskou činnost skrze tyhle stvůry, které se chtěly přes kopečky dostat ke svým chlebodárcům. Já jsem ti slíbil, že dostaneš na holou. Ježišmarja. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Dobrý den. Nazdar, Francine. Nazdar. Kdy přijdeš domů? Nevím, musím ještě něco zařídit. Milostivá paní, dovolte, abych připil na krásu vašich hlas. Paní Sládková, kdybyste se neurazila, napijte se s námi. Na zdraví. Au. Na zdraví. No, tak. Dobré. Mělo by se vychladit. Naschledanou, pánové.